Čujte lidi, ano je to tak. Máme tady nové video. A jak jsem se zmiňoval, tak by se dneska mohl dát i nábor. Takže od dneška 15.6. je nábor až do 15.7. Můžete se přihlásit. Ulice Roudnice nad Labem a no a to by bylo všechno, takže já bych dal třeba něco bych jedl, něco nechutného prostě, no a ještě něco hledám, ale nevím kam jsem dal a budu to čítat si na zahradě, no takže až to najdu, tak se k vám vrátím. Zatím čagos! Takže čau lidi, jsem tu a je tady můj kámoš. Čus. A teďko jdu žát rohlík, je tam sůl, cukr, hořčice, hrubá mouka a kečup. Mám? Už? No, můžeš začít. Kámo, to je hnusný. Ta mouka... Lidi, tak asi bude Ta mouka je ještě dole až. Lidi, asi tak kamarád bude zvracet, jak na to vidíme. Nevím, to nej. A on mi suchý rohlík. By to nechtěl žrát. Kámo, fuj! Ne, to šleželi, já to šleželi. Můžu ho chutnat? Chcete? Když tak si to udějte doma, lidi. Ne, asi. To nesmí být pustou. Já jim ukážu, že si tam... Já si jdu ještě pro mouku. Takže uvidíme se za chvilku. Čau. Kurva. Tak jsem zpátky. Já Mám taky. tam víc mouky a jdeme na to. Chceš začít? Tam byla fufuvou. Omlouváme se za ty sprostý slova, ale my to musíme. Kámo, to je hnus. Já to nebudu fůsat, já to zkusím přes. Jo, ale mě ještě zima jsem vylezl z bazénu. Ale to je jedno. Tyba, ty se máš suchý rohlík a rohlík s moukou. Fuj, to je slizky. Jak vidíte, omítka pěkná. Nevadí. Kečup a hořčice to dám, ale tohle je divný. Takže Uvidíme se příště na. Ještě ne. Lidi. u dalšího videa zdar. Čus! Bus.